Nebýt lhostejný ke svému okolí a pomáhat. To jsou hlavní cíle dobrovolnické akce nazvané 72 hodin. Od čtvrtku do neděle se do ní zapojili 10 000 dětí i rodičů po celém Česku. Co do počtu zapojených dětí patří Češi v rámci Evropy k vůbec nejúspěšnějším. Za celým projektem stojí Česká rada dětí a mládeže. Cinkání vodáckého zvonu dnes v Bohumíně zahájilo dobrovolnickou akci Úklidu kolem Odry. V rámci celorepublikového projektu 72 hodin dali ruku k dílu děti po celé republice. Jen kolem řek Ostravice a Olše nazbírali za předešlé dva dny na 90 pytlů odpadků. Nejčastěji to jsou pedlahve a hodně polystyrenu, takové ty kuličky a tak dále, občas nějaké sklo, nějaké plochovky. Já jsem pomáhal ostatním a nazbíral jsem aspoň tak čtvrt pytle. Viděl jsem tři lahve a to jsem si dal do toho a měl jsem plný pytel a to jsem nikomu dal. Dobrovolnická akce 72 hodin se koná v České republice už po páté a zahrnuje tři typy projektů. Pomoc potřebným, zvelebování svého okolí i ochranu přírody. V letošním ročníku projektu 72 hodin se zapojilo přes 600 projektů, tuším, že dohromady je to asi 622 projektů, což nám dělá velkou radost. Akce funguje v mnoha zemích Evropy. Co do počtu dobrovolníků patří Česká republika mezi nejúspěšnější. V jiných státech jsou ty počty třeba kolem 10 000, 15 000 zapojených a my jsme opravdu v tomto směru, dá se říct, jedničkou v Evropě a těch zapojených je bezmála 30 000. My se účastníme již čtvrtý rok. V minulých letech jsme uklízeli zámek Jezeří, Českolipský stacionář či Venčilipský útulk. Své dobré skutky mohli letos děti zdokumentovat i jako malí i reportéři. Jejich příspěvky následně odvysílá program ČTD. Petr Metzner, Česká televize.